Představte si svět, kde jedno jediné kousnutí blechy může znamenat vaši smrt. Žádná antibiotika, žádné nemocnice, jak je známe dnes, žádné znalosti o tom, co vlastně způsobuje nákazu. To byl středověk v době Černého moru, pandemie, která zasáhla Evropu ve 14. století s naprostou brutalitou a silou, jakou si dnes jen těžko dokážeme představit. V období let 1347 až 1350 zemřelo v Evropě odhadem 25 až 50 milionů lidí, což byla tehdy asi třetina až polovina celého evropského obyvatelstva. Pokud byste tehdy žili, vaše šance na přežití by byly mizivé. Černý mor, známý také jako bubonický mor, nebyl novou nemocí. Vědci se domnívají, že už několik století předtím, než zasáhl Evropu, decimoval obyvatelstvo Asie. Ale to, co se stalo ve 14. století, byl skutečný Armagedon. Mor přišel ze střední Asie, z oblastí dnešního Kyrgyzstánu a šířil se podél obchodních cest, konkrétně slavné hedvábné stezky. Byl to neviditelný pasažér lodí a armád a s sebou přinášel smrt v nejčistší podobě. Do Evropy se mor dostal pravděpodobně přes přístav Kafa na Krymu, kde v roce 1346 obléhali město Tataři. Podle některých kronik, když mezi Tatary začal mor řádit, rozhodli se katapultovat nakažené mrtvoly za hradby města jako biologickou zbraň. Tato bizarní taktika, ač to zní jako výjev z hororu, mohla skutečně přispět k šíření nákazy mezi obyvatelstvem města a následně mezi námořníky, kteří se z Kafy vydali do Janova, Benátek a dalších přístavů. Odtud se mor šířil jako lavina. Ale proč byla nemoc tak smrtící a proč byste jako obyčejný člověk té doby pravděpodobně nepřežili? Odpověď je jednoduchá. Nikdo tehdy netušil, co se děje. Mor způsobovala bakterie Yersinia pestis, která se šíří blechami žijícími na krysách. Středověcí lidé však o bakteriích, virech ani přenosu nemocí neměli nejmenší tušení. Věřili, že mor je boží trest, nebo že se šíří zlým vzduchem, takzvaným miasmatem. Lékaři, pokud se tak vůbec dali nazývat, nosili podivné ptačí masky naplněné bylinkami a octem, aby se ochránili před pachy, ale samozřejmě to bylo zcela neúčinné. Symptomy nemoci byly děsivé a pro tehdejšího člověka naprosto nepochopitelné. Všechno většinou začínalo nenápadně horečkou, zimnicí, bolestmi hlavy a celkovou slabostí. Tyto příznaky se ale velmi rychle stupňovaly. Přidávalo se zvracení, silná nevolnost a pocit neustálé únavy, který pacienta doslova přikovával k lůžku. Následně docházelo k bolestivému zduření lymfatických uzlin, nejčastěji v tříslech, podpaží nebo na krku. Tyto otoky, známé jako bubony, mohly mít velikost slepičího vejce a byly extrémně citlivé na dotek. Postupně tmavly, měnily barvu do fialové až černé a často praskaly. Z rán vytékal hnis i krev, šířil se zápach a silná infekce oslabené tělo rychle ničila. Tato forma moru, takzvaného bubonický, byla nejrozšířenější, ale zdaleka ne jediná. Pokud se bakterie Yersinia pestis dostala do plic, nemoc se změnila v plicní mor, který byl mnohem agresivnější a smrtelnější. Nemocný měl problémy s dýcháním, začal chrčet, dusit se a brzy vykašlával pěnivou krev. Tato forma byla extrémně nakažlivá, protože se šířila vzduchem. Stačil jeden kašel nebo kýchnutí a nákaza se mohla přenést na každého v okolí. Smrt mohla nastat během pouhých 24 hodin od prvních příznaků. A pak tu byla nejzrádnější varianta septický mor. V tomto případě se bakterie dostala přímo do krevního oběhu a způsobila masivní vnitřní krvácení. Kůže nemocného začala tmavnout, zejména na prstech, nose, uších a dalších okrajových částech těla. Docházelo k nekróze tkání a postižené části doslova odumíraly. Právě tento příznak, tedy černání těla, dal moru jeho ikonické jméno – černý mor. Smrtnost se podle typu nákazy pohybovala mezi 60 až 90%, což znamená, že šance na přežití byly téměř nulové. V některých oblastech, kde se šířila kombinace více forem najednou, mohl počet obětí přesáhnout i 90% populace. A protože lidé nevěděli, jak se nákaza šíří, často se náhodně vystavovali riziku, aniž by si to uvědomovali. Dotýkali se nemocných, pečovali o ně, pohřbívali je a tím se sami stávali oběťmi. Zdravotní péče v tehdejší Evropě prakticky neexistovala v podobě, jakou bychom dnes považovali za samozřejmost. Neexistovaly nemocnice, jak je známe, neexistoval koncept izolace nebo karantény v moderním slova smyslu. Lékaři se snažili nemoc léčit podle tehdejších teorií, například vyvažováním tělesných šťáv, pouštěním žilou nebo pomocí aromatických bylin. O tom, že nemoc přenáší bakterie skrze bleší kousnutí nebo kapénkovou infekcí, nikdo neměl ani tušení. Pokud jste onemocněli, bylo velmi pravděpodobné, že vás rodina i sousedé opustí. Strach z nákazy byl natolik silný, že lidé nechávali své blízké umírat
kolikrát o samotě, bez pomoci, v bolestech a často bez jídla i vody. Celé vesnice mizely z mapy. Obyvatelé prchali nebo byli zcela vyhlazeni nemocí. Města se vylidňovala. Dříve živé a hlučné ulice se proměnily v tiché a opuštěné prostory, kde jediné, co zůstalo, byly mrtvoly. Pole a zahrady zůstávaly neobdělané, protože nebyl nikdo, kdo by pracoval. Obchod se zastavil, trhy zanikly a s nimi i přístup k potravinám. Ve větších městech už nebyl nikdo, kdo by odklízel těla, a tak zůstávala na ulicích, v domech, na dvoře. Některá těla byla naházena do opuštěných studní, jiná spálena nebo zahrabána v mělkých jamách. V extrémních případech byly vykopány masové hroby, do kterých se mrtví sypali jeden přes druhého bez jakéhokoliv obřadu, jako odpad. Pach rozkládajících se těl byl všudy přítomný. Přehlušit se ho snažili kadidlem, bylinami nebo pálením dechtu, ale nic nepomáhalo. Zápach smrti byl ve vzduchu neustále. A strach, který pronikal každou vrstvou společnosti, ochromoval jak rozum, tak empatii. Církev, která tehdy hrála ústřední roli v každodenním životě, si s morem nevěděla rady. Kněží, mniši i biskupové umírali ve stejném tempu jako zbytek populace. Ti, kteří zůstali, byli zahlceni posledními pomazáními, pohřby a zoufalými věřícími, kteří hledali útěchu a vysvětlení. Lidé se modlili, konali poutě, zapalovali svíce, ale nic z toho nepomáhalo. Víra, která byla po staletí oporou, začala slábnout. Když umírali i svatí muži, začali lidé pochybovat, buď Bůh trestá všechny bez rozdílu, nebo je bezmocný. Z těchto pochybností se zrodily i extrémní projevy zbožnosti. V mnoha oblastech Evropy vznikaly skupiny flagelantů náboženských fanatici, kteří věřili, že pokud se budou sami bičovat a veřejně kát, odčiní hříchy lidstva a Bůh mor odvrátí. Putovali od města k městu, zpívali žalmy, modlili se a na náměstích si rvali maso z těla. V některých případech měli podporu obyvatel, jinde byli zakazováni nebo pronásledováni jako kacíři. Tento fenomén ukazuje, jak zoufalá byla tehdejší snaha pochopit nevysvětlitelné. Ekonomické a sociální dopady moru byly naprosto zásadní a změnily fungování společnosti od základu. Obrovský úbytek obyvatelstva způsobil dramatický nedostatek pracovních sil téměř ve všech odvětvích, od zemědělství až po řemesla. Rolníci, kteří přežili, si díky tomu mohli poprvé v historii začít diktovat lepší podmínky, požadovali vyšší mzdy, větší svobodu pohybu a méně závislosti na feudální vrchnosti. Tento tlak postupně oslabil pevné základy feudálního systému, který po staletí držel Evropu v přísně hierarchickém uspořádání. Ceny potravin se stávaly nestabilními. Někde prudce vzrostly kvůli nedostatku pracovníků a výpadkům v zemědělské výrobě. Jinde zase klesly, protože nebyl nikdo, kdo by je kupoval. Mnohé regiony zůstaly na dlouhá léta zcela opuštěné, někdy i desítky let, protože tam prostě nikdo nezůstal, kdo by je znovu osídlil. Obchod, který byl do té doby v rozkvětu, se zpomalil, trhy zanikaly a města upadala. Paradoxně ale právě tato hluboká krize otevřela prostor pro zásadní proměnu. Začínaly se klást první základy modernější společnosti. V některých oblastech Evropy se začalo více investovat do hygieny, do promyšlenějšího urbanismu a také do veřejného zdraví. Objevily se první pokusy o systematickou karanténu, regulace kanalizace nebo oddělení nemocných od zdravých. Byly to sice pomalé, často nejednotné a místy chaotické změny, ale přesto šlo o důležitý impuls, který nasměroval Evropu na cestu k renesanci a později k moderní medicíně. Kultura a umění se změnily také. V období pomoru se rozšířil motiv memento mori, pamatuj na smrt. V literatuře a malířství se objevovaly motivy tance smrti, lebek a rozkladu. Lidé začali přemýšlet o pomíjivosti života, o osudu a o smyslu existence. V jistém smyslu se tak mor stal i katalyzátorem duchovní proměny celé Evropy. Z dnešního pohledu může být těžké pochopit, jak mohlo něco takového vůbec nastat. Ale je důležité si uvědomit, že tehdejší lidé žili ve zcela jiném světě. Nebyli hloupí, ale byli bezmocní. Neměli vědecké nástroje, které máme dnes, neměli přístup k lékům ani k informacím. Pokud byste se tehdy ocitli bez jakýchkoliv moderních znalostí a prostředků, vaše šance na přežití by byla minimální. A i kdybyste přežili samotnou nemoc, čekal by vás svět plný chaosu, hladu, násilí a smrti. Zároveň je fascinující, jak si lidstvo s touto hrůzou postupně poradilo. I když to trvalo staletí, věda nakonec pokročila natolik, že dnes dokážeme mor léčit antibiotiky. Víme, jak se šíří a jak mu předcházet. Ale i přesto se mor úplně nestratil. V některých částech světa se stále objevují malé ohniska, i když jsou rychle podchycena. Černý mor nám připomíná, jak křehká může být lidská civilizace. Je to memento, které ukazuje, jak důležité jsou věda, zdravotnictví, vzdělání a solidarita. A je to zároveň varování, že pandemie nejsou jen součástí minulosti. Stačí si vzpomenout na události posledních let, kdy celý svět zasáhl COVID-19. Moderní technologie nám umožnily reagovat rychleji, ale základní principy zůstaly stejné: strach, izolace, nejistota, ztráty.
Kdyby se vám tedy někdy zachtělo cestovat časem do středověku, raději si to ještě jednou rozmyslete. Bez moderních léků, hygienických návyků a znalostí byste v období Černého moru byli téměř bez šance. A i kdyby se vám podařilo vyhnout nemoci, svět, který by vás obklopoval, by byl plný utrpení, které si dnes už jen stěží dokážeme představit. Ale právě tím je historie cenná. Učí nás nejen o minulosti, ale i o přítomnosti. Pomáhá nám pochopit, jak jsme se sem dostali a co všechno muselo lidstvo překonat, abychom dnes mohli žít ve světě, kde je mor jen stránkou v učebnici a ne každodenní hrozbou.